V železniční dopravě na území hlavního města Prahy a Středočeského kraje se plánují změny. Praha i kraj připravují velkou soutěž na nové železniční dopravce. S nimi by také měly na koleje vyjet i nové nebo modernizované vlakové soupravy a přibude v nich i o něco více místa. Skutečně ty vlaky budou maximálně pohodlné pro cestující, že budou mít Wi-Fi, budou bezbariérové, budou mít klimatizaci, budou mít pestrý výběr možností, jak si sednout si v tom letadlovém sezení nebo proti sobě. Že tam budou třeba i zásuvky místo pro kočárky a kola. Nové smlouvy by měly platit od roku 2029. Celý kontrakt je rozdělený na tři části. Vysoutěžení dopravci budou zajišťovat dopravu po dobu 15 let. Tu největší zakázku chtějí ale oba zadavatelé uzavřít na 30 let. Jedná se o zajištění 50 vysokokapacitních elektrických jednotek, do kterých se vejde až 400 cestujících. To jsou ty největší soupravy, které budou na železniční koridory a na ně budou navazovat i vrstvy City Elefantů stávajících a jednotek MU240, což třeba pro běžného cestujícího jsou dneska Regio Pantery. A nám to vlastně umožní, aby soutěžilo více dopravců a i více výrobců o železniční dopravu ve Středočeském kraji a v Praze. Ohledně připravované soutěže už kraj s Prahou oslovili 6 předních evropských výrobců železničních kolejových vozidel a 9 dopravců nejen z České republiky, ale i z Rakouska, Polska, Slovenska a Německa. Celý proces bude dozorovat Transparency International. Pro nás je zásadní i transparentnost té soutěže, proto do toho procesu je od počátku zapojen Transparency International, která zajišťuje nezávislý monitoring, a to už od předběžných tržních konzultací s výrobci těch kolejových vozidel a dopravci, kteří budou vlastně soutěžit. Náklady spojené s obří zakázkou se předběžně odhadují na 90 až 100 miliard. Praha s krajem si rozdělí zhruba půl na půl. Obrovské náklady se budou podle zástupců kraje promítat i do jízdného. Je zcela evidentní, že tyto náklady se nám projeví i v ceně jízdného do budoucnosti. Já teď nechci spekulovat, jak vysoká ta cena jízdného bude, protože to je otázka rozhodování budoucích politických reprezentací v příštích letech, jak v Praze, tak ve Středočeském kraji. Největší část soutěže pokryje provoz na tratích Beroun, Praha, Kolín nebo i Praha, Milovice, Mladá Boleslav. V další části zakázky se řeší trasy například z Prahy do Ústí nad Labem, Benešova a Tábora, anebo z Prahy přes Lysou nad Labem do Kolína nebo Benešova. Jan Varga, Televize Praha.